Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jitka Hosprová. Jitka Hosprová, přední violistka, nejen v Česku, ale i v Evropě, ale i ve Spojených státech. Ostatně tam jste hrála vůbec nejdřív, že jo, ve Spojených státech? Nebo... Ne, určitě ne. Jsem začala napřed v Čechách. Teda. No, ale po studiích a tak? Po studiích, jo. No, jako ale taky jste se účastnila... Velké antré bylo ve Spojených státech. Mimo jiné, vy jste hrála na nějaký slavnosti u příležitosti udělování medaile. To jsem si vzpomněla, když jste tady o tom mluvil na začátku. To no, byla krásná. To, tam budou muset taky poslat znalce. Krásná akce, no. Proč tam je takovýhle festival? To je nějaká cena Ronalda Reagana. Donalda Reagana, ano. Donalda Reagana. A předával tu cenu tehdy ministr pro obranu, kterého týden na to odvolali, protože Donald možná Trump... Možná proto, že neměli potvrzení, že byla Horáková kauza, přiznala. Takže to bylo veselý, ale v životě jsem neviděla tolik policajtů najednou, teda jako kolem tohohle koncertu. No, jo. No ale vy jste taky mimo jiný nedávno vystupovala ve Stardance, že jo, jste tančila. Ano. Čili vy jste taková violistka trošku tančící. Ale tak byla to výzva, že jo. Jo. No jasně. Ne, ale tak to mně se líbí, protože člověk to má spojený, že když hrajete na violu, že budete taková doma, jenom si číst nějakou vážnou literaturu a pak hrát. Tak... Já jsem vždycky moc ráda tančila, vždycky jsem ráda chodila, jsem z Plzně severu a tam se chodilo na takový ty zábavy, každý pátek, sobotu ty čaje. Ale tam je jako plzeňský rok je velmi proslavený, takže já jsem odchovaná tímhletím a vždycky jsem moc ráda tančila. Akorát jsem nikdy nechodila do profesionálních tanečních, teda to jsem nechodila. Jakoby na normální taneční. No, taky jsem koukal, vy jste nikdy, vy jste po studiích byla vždycky rovnou solistkou. Ano. Vy jste nikdy se nevypracovávala, jak se někdy... Jako vypracovávala jsem se během studií, takže mám zkušenost vlastně s kvartetem, s Micovým, s orchestrem, ale vlastně po škole už jsem jako všechny tyhle ty zkušenosti jako pustila jenom do toho solového hraní. A vlastně jsem musela začít absolutně bez nějakého zázemí vlastně kvarteta nebo orchestru, takže to bylo docela náročné si vybudovat vlastně tu pozici a respekt, řekněme, protože to víte, začne hrát blondýna na violu, tak všichni si říkají, to má jednoduchý, to stačí. No ale oni ty violisti mají takovou pověst trošku... Violisti, no celkově, no hroznou, hroznou. No, takovou... Violisti obecně, nejenom violisti. Jo, violisti, takovou jako právě blondýny. No tak, právě, jo, no, takže já to mám zatuplovaný. Ale já tam mám teda některé věci, které mi do dneška nejsou jasný, ještě jsem to s nikým neprobral. Prosím vás, když se říznete do prstu. Třeba den před koncertem. No, ještě se mi to nestalo. No, třeba krájíte cibuli, že jo, sfiknete se a teďko druhý den je koncert. Tak jako není to tak, že bych nekrájela cibuli den před koncertem. Prostě normálně vařím, když mám chuť, tak jako to. Ale nikdy se mi to naštěstí nestalo. Jediné, co se třeba stane, že se zatrhne nehet. Ale můj pan kolega, ten mi řekl, a docela z toho vznikla veselá mediální historka, kdy jsem poprvé zažila takový ty titulky violistka lepí prsty vteřinovým lepidlem. A to vzniklo tak, že on mi říkal, pan Páleníček říkal, no já jsem si jednou slepil před koncertem prst vteřinovým lepidlem. No. A ono prej to zabere, protože ta krev přestane tect a rychle se to jaksi no, on člověk vyřeší. Se může teda přivotrávit, takže... No ale a teď samozřejmě to byly komentáře těch doktorů, ježiš, co ona si to vymýšlí, jo, že jo, co to říká. Zpráva, že a byla zpráva, že já to dělám, takže takhle jsem si uvědomila, že to je, no, to vzniká. Tam už je všechno jedno dneska. A všechno možné. A všechno možné. No ale pak je hrozná věda vždycky ty housle, ty violy, já to pořád čtu, Stradiváry mají hodnotu 50 milionů, bude na ně hrát, ale jenom v podvečer, aby nezvrhli, nebo já nevím co. Tak jak to já? Viola je to samý? No viola je to samý a teď dokonce je k prodeji Stradiváry viola a to je úplně nejdražší nástroj všech dob. Ta viola stojí jakoby vyvolávací cena toho nástroje je 48 milionů dolarů. 50 milionů dolarů, čili miliardy. Vyvolávací. Tak dělala jsem doma v oči, ale... Jako představa, že si za miliardu koupím tohle. Že jo? A pak doma, No hlavně s tím by si člověk musel koupit celou ochránku, že jo? To není sranda. No ne, protože ty, když to zveřejníte, no tak to ale je stejně strach. Na to hrajou někdy, oni to zveřejně, že bude hrát na drahý Stradiváry housle. No ale taky tam přijede prostě ochránka, nebo musí to mít pojištěný, musí to být. A co, kdyby se na to sednul doma nechtě třeba? To víte, že to je větší riziko, že se to stane, to je jasný. No mně by se to stalo Tutovi. Tutovi. A co ty struny? Musíte se měnit často? No, já měním tak po měsíci struny.
ten obal stojí 3 000 korun dneska. Takže měsíčně musím opravdu to tak. A jako, nemám žádný, nikdo mi to nedává. Jako někde, jako a vy si to sama měníte, nebo jde tak houslař? Houslař mi to občas vymění, no. Protože dělá takovou tu oblídku nástroje, protože tento nástroj mi postavil Petr Zdražil, český houslař, tak mu ji vždycky odnesu a on mi ji tak jako očistí a tak. A on vám je úplně postavil. On mi je nanda. A on mi tu violu úplně postavil na míru vlastně. Takže to je nová viola a dokonce tahle ta je z roku 2012. Takže a to co je... tam je na míru? Jako tak... No na míru, protože mám nějakou schopnost jakoby hrát buď to do dálky nebo tak, no. Ale... Čili může, mentura, může být delší, kratší? Může být delší, kratší. Viola může být 38, jsou ty nejmenší. No. A může být až 45 cm tady v tom, čili no to už je pak takový trošku. Pádlo. Jako. No. No, ale takže jsem žena, tak přeci jenom nějak se to vám to udělá, aby vám to bylo pohodlný. Aby mi to jako... sedělo i tady na ty prsty, protože vlastně na violu je obtížný to, že všechny ty pohyby, co vlastně houslisti mají tady takhle jakoby v přirozený poloze, tak my musíme dělat v té roztažený. Takže všechno na ty klouby je náročnější. Jo, protože to je větší. Takže když udělám já trilek, tak ho dělám tady a houslista ho dělá. A můžete, prosím, ukázat trilek? Ano. Opravdu. Je tam. Je tam. To je neuvěřitelné. A jak je možný, já když to vezmu, tak nic. Jako... No zkuste si to. No to klidně. Zkuste si to, něco vyloudíte určitě. Jsem párkrát trilek zkoušel. Podívejte. A co je struna té základní? Tahle, jo. No. To je A. No, vidíte to. A vy už můžete na kšerce chvíli. Už to držíte. No, a ještě byste se měl uvolnit. Já jsem chtěl vyjádřit svůj vnitřní pocit. Uvolnit. To jděte na C strunu, ta je základní. To je takový hluboký, to se vám tahle, bude vidět. No, ta úplně spodní, tak tahle. Tam, no. Já ji vezmu takhle, jo. Ano, to je C-dur, základní tónina. Karle, já ji vezmu backendem. No. Hezký. No, to jsem vyjádřil úplně. Ne, ale je to tak, chodit do houslí, to se ví, to je mučivý, že jo? Nebo tam člověk musí přežít tu. A pak je druhá věc, vy stejně pořád musíte cvičit, že? Pořád. No, pořád to je jak sportovec, musíte být pořád ve formě. No a co doma, co třeba partner, jako když začnete? No tak on je někdy rád, když takhle jako hodně cvičím, že má jako pro sebe prostor. Čas pro sebe. No. Dá si sluchátka nebo vatu? Ne, vůbec nemusí, ne. Já mám ve sklepě takovou oddělenou, vzdálenou místnost. Jo, vy si jdete stranou. A... Jo, tak to je ale zase dobrý. To je dobrý. Že vy každý den nějakou dobu musíte si jít cvičit. Ano, a jak dlouho asi? No tak to je různý. Když necestuju a vlastně mám tu přípravu, tak hraju dopoledne 2-3 hodiny, odpoledne 2-3 hodiny, pak jedu na koncert, tam dopoledne hraju hodinu. Dopoledne 2-3 hodiny, odpoledne 2-3 hodiny, tak to máme 6 hodin. No a pak ještě večer koncert. A večer koncert, čili vy se vidíte krátce. No tak v poledne. Napíšem si třeba, zavolám. V poledne. No ne, ale tak vy ho tím zvukem jako nerušíte, ne, protože ne, si to zkoušíte. Naopak, manžel přitom spí, já jsem nedávno cvičila na hotelu Šostakoviče a to je opravdu jako docela jako drsná hudba. A on tak krásně spinkal, já jsem říkala, to je neuvěřitelné. Jiný lidi to rozčiluje, třeba sousedy v domě, když jsem bydlela, ty mě prosili, ať přestanu hrát v neděli a on toho krásně byste hrála spinkal. V neděli takhle? No pořád. No. A když mám v pondělí koncert, tak musím neděli. Já vím, ale musí být třeba mučivý, když hrajete dokonce pořád to samý, ne? Pořád to samý a třeba hudbu 20. století, to je výborný, když hrajete nějakou modernu, teď takový ty různý zvuky, moderny tomu ty hrůzy, jako a teď a to tak, opakujete dokola. Každý kousek moderny, ale takový moderní. Jenom takový kousek, znáte to? No to bylo docela dobrý. To jsou čtvrtóny, tohle. A když je ladíte, jako jo, a teď to musí... No tohle bych možná zahrál. A teď to cvičíte. Ale proti svý vůli, jako já to v nějakém tempu. A teď to jako ty sousedi chudáci tohle jako poslouchají. A chodili na vás, ať to necháte? Ťukali, no, ťukali. Jo, a co vy? Já jsem si dala takový velký hotelový dusítko a hrála jsem dál. No a ještě mi řekněte, jak je to náročný fyzicky? Je to náročný, když vlastně u toho stojíte, což je vlastně lepší, pro mě jako solistu je lepší, protože většinou v orchestrech sedí chlapy. Ano. A ono, když vlastně sedíte delší dobu, tak už nestojíte rovně, ale už vlastně se začnete hrbit a je to pak náročný na záda. No ale vy celý koncert stojíte. Já stojím. Jak dlouho?
No, ten koncert, když je recitál, tak je to s pauzou, no tak bez pauzy hodina a půl. Hodina a půl. Stojím. Ale já ráda stojím, protože to je lepší. Já vím, no ale vy nejen stojíte, s dovolením ještě hrajete, no, že ona nejdete pak domů urvaná, vyloženě fyzicky. Taky, jako? Taky někde, jo. Tak někde, no to právě. A že třeba bolí pravá ruka víc, protože tam je ten smyček? No, ona je hlavně jiná, že jo, já mám třeba, tady mám biceps takový vycvičený a ten tady jako takovej nemám, že jo, protože jak to držím, tak... Jo, to je smyčcová ruka. A ta každá vlastně je zatížená úplně jinak, takže chodím teda do posilovny, abych to trošku vyrovnala. Jo. No, je to potřeba. No a máte pak takový, že když máte nějaký hodně důležitý koncert, tak dáte lepší struny třeba? No lepší ne, ale dám je večer předtím. Večer předtím je natáhnu. No. A oni přes noc si tak jakoby sednou, aby se nerozlaďovali a ráno jsou hodně takový ostrý a průrazný. Zvlášť když hraju s velkým orchestrem a musím mít sitej zvuk, tak většinou dávám nový. No a sitej zvuk to je další věc, tak když je to velký sál třeba, tak musíte jako přidat? Nebo? No musíte přidat, hlavně když máte za zády 100 lidí, kteří do toho perou, že jo, tak tam musíte teda... Abyste byla vůbec slyšet, že jo? Abych byla slyšet. No ale já když tady takhle prudím, nebylo by nejlepší, kdybyste nám tady zahrála. No já to zkusím. Jo, tak jestli můžu poprosit. Jitka Hosprová. Jitka Hosprová!